Dalším stop and slowdown signálem, tedy signálem, který má sloužit k zastavení nebo přibrždění aktivity druhého psa, je něco, co jsem pojmenovala jako T-otočka. Nepleťte si to s téčkováním, to je něco úplně jiného. To, co má T-otočka a téčkování společného je, že pozice těl těch dvou psů tvoří svým tvarem písmeno T. Ale další gesta, která jsou přítomná, se výrazně liší a i význam je jiný. Respektive téčkování psy taky někdy používají jako SSDS a ještě si o tom povíme, ale téčkování má těch významů víc, takže neplést názvy. T-otočku používají psi výhradně v situaci, kdy chtějí druhému naznačit, že se nechtějí nechat očichat ze zadu, chtějí ukončit právě probíhající očichávání, anebo obecně si chtějí toho druhého psa udržet od těla. Jde o to, že pes, který chce v takové situaci zastavit počínání druhého, se k němu otočí tak, že jeho čumák směřuje plus minus k boku toho druhého psa, anebo třeba i k hlavě ze strany. A někdy je to doplněné pohybem čumáku dopředu směrem k tomu boku těla nebo hlavě toho druhého psa, jak kdyby ho chtěl tím čumákem odšťouchnout a říct mu uhni ode mě dál. Dost často u toho pes i poskočí, aby se rychleji dostal do téhleté pozice. Tady to vlastně hezky vidíte na těch obrázcích. Na začátku k sobě stojí buď čelně, nebo ještě častěji paralelně bok po boku, to hlavně u toho očichávání zadní části těla. A pes, který chce druhého stopnout, se poté přesouvá cca o 90 stupňů do jakési pozice T vůči tomu druhému. Těch 90 stupňů se tam teda nevždy koná úplně přesně samozřejmě a dost často pes v téhleté pozici nevydrží déle než vteřinu a pak už se zase pohybuje někam jinam. Abyste si to uměli lépe představit, podíváme se, jak to vypadá v reálu. Tady se seznamuje chlapeček maďarského ohaře s fenečkou ČVčka. Vidíte, že si napřed hezky slušně očichlí ty čumáčky. Ale vyžláček hnedka se přesouvá k zadečku holčičky a očichává jí. Ona ze začátku trošku zatuhla a přemýšlela, co s tím, ale velmi rychle na to přišla a zastavuje ho tou T-otočkou, kterou za chviličku uvidíte. Tak, to bylo ono. A jelikož je jasný, že on hnedka to z hlavy nepustí a bude se pokoušet pokračovat ve stejném duchu, tak za chviličku uvidíte druhou T-otočku zase na druhou stranu. A vlastně viděli jste při té druhé T-otočce, že tam byl i ten pohyb tou hlavou, tím čumákem, jak kdyby se ho snažila od sebe odstrčit, odšťouchnout. Jo. T-otočka je z těch jemnějších signálů, které slouží k tomu, aby pes zastavil počínání druhého, ale jestli zabere, samozřejmě hodně záleží na tom, jak je ten druhý pes urputný a jak snadno se nechá zastavit.